Takže pak se Lateos otočil a začal kráčet zpátky k těm horám. Začal kráčet zpět směrem k těm horám. Tar se díval na něho, jak on se stával menším a menším. Pak se podíval na ty dvojité dveře, na spodku té věže. On se natáhl, jako on natáhl ruku, on se natáhl, aby zaklepal. Zaťukal, zaklepal, zabušil, zaklepal prostě na ty dveře. Reach out, natáhnout ruku, natáhnout se. Reach out a hand je v závorce. Natáhnout ruku, natáhnout se, počin. Že on se natáhl, jako on natáhl ruku, on se natáhl, aby zaklepal, ale předtím, než se jeho ruka dotknula toho dřeva, ty dveře se otevřely a někdo uvnitř řekl. Někdo uvnitř řeknul. No, hodláš ty stát venku celý den, nebo jdeš dovnitř? No, hodláš ty stát venku celý den, nebo jdeš dovnitř? No, jsi ty hodlající stát venku celý den, nebo jsi ty jdoucí dovnitř? No, hodláš stát venku celý den, nebo jdeš dovnitř? Nebo jdeš dál, nebo jdeš dovnitř? Tar looked into the dark hall, but couldn't see anything. He stepped inside, the door closed behind him. Tar looked into the dark hall, but couldn't see anything. Tar se podíval do té temné, do té temné haly, do té tmavé haly, ale nemohl vidět nic. Ale nemohl vidět cokoliv. Tar se podíval do té temné haly, ale nemohl vidět nic. He stepped inside. On vkročil dovnitř. The door closed behind him. Ty dveře se zavřely za ním. Tar se podíval do té temné haly, do té tmavé haly, ale nemohl vidět nic. On vkročil dovnitř. Ty dveře se zavřely za ním. Ty dveře se za ním zavřely. Tar was standing in a dark hall. A man dressed in a dark robe and holding a torch gestured for him to follow. Tar followed him up a winding stairway, then down a corridor. Finally, he was pushed into a small room where that man also clad in a dark robe sat behind a large wooden desk. The man gazed sternly at him. Tar felt a little uncomfortable under the gaze, but did not lower his eyes. Takže Tar was standing in a dark hall. Tar stál v temné chodbě. Tar stál v temné chodbě. To hall jako hala, chodba. Vstupní hala, chodba. S dveřmi po stranách. Rovná se hallway, chodba. V závorce dveřmi po stranách. Takže jak jsem to čekal na té předtím. Že Tar se podíval do té temné haly, do té temné chodby, jako do té temné vstupní chodby. Tar se podíval do té temné haly, té temné chodby a nemohl vidět nic. On kročil dovnitř. Ty dveře se zavřely za ním. Tar stál v té temné vstupní hale, v té chodbě. Tar stál v té tmavé vstupní hale. V té chodbě, s dveřmi po stranách. Prostě Tar stál v té temné vstupní hale. A man dressed in a dark robe and holding a torch gestured for him to follow. Nějaký muž, oblečený v temné robě, v tmavé robě a držící pochodeň, gesturoval mu, jako dával mu gesto, aby ho on následoval, aby on šel za ním. Mu dal gesto, pokynul, aby ho následoval, aby šel za ním. Gesture.
gestem naznačit to, mu gestem naznačil, aby šel za ním. Gestikuloval, gestem naznačil, aby šel za ním. Gesture. Make a gesture, udělal gesto, gestem mu naznačil, aby šel za ním. Takže muž, oděný, oblečený, v tmavé robě a držící pochoděn, gestoval pro něj následovat, jako gestoval pro něj, gestikuloval pro něj, aby ho následoval. Mu gestem naznačil, aby ho následoval. Muž oděný v tmavé robě a držící pochodě mu gestem naznačil, aby šel za ním, aby ho následoval. Tar followed him up a winding stairway, then down a corridor. Tar ho následoval, Tar šel za ním nahoru, točícím se, vinoucím se. Po schodím, schodištěm, then down, jako pak dolů dál, pak dál chodbou, pak po chodbě, jako pak dál chodbou. Winding, jako točící se, vinoucí se na winding, jako toto točitý schodiště, winding. Vinoucí se. Wind. Vinout se, klikatit se, točit se, řeka, silnice a podobně. Že tím vinoucím se, točícím se, schodištěm. Tím točícím se, vinoucím se, schodištěm. Jako toto schodiště je zatočený jako nahoru. No. Že Tár následoval ho nahoru potom točícím se, vinoucím se schodiště, stairway, jako schodová cesta, schodiště. Stairway, schodiště. Stair je schod, takže schodišťová cesta, neboli schodiště. Takže Tár ho následoval, potom vinoucím se, točícím se schodiště nahoru. Tár ho následoval, dál šel za ním nahoru. Potom točícím se, vinoucím se schodiště nahoru, tím vinoucím se, točícím se schodištěm. Pak dál chodbou, pak dál po chodbě. Finally he was pushed into a small room, where a bearded man, also clad in dark robe, sat behind a large wooden desk. On byl zatlačen, postrčen. Do malé místnosti, kde vousatý muž bearded, vousatý, s plnou sem, zarostlý, v závorce vousy, že vousatý, s plnou sem, zarostlý. Konečně on byl tlačen, zatlačen, strčen do malé místnosti, kde vousatý muž, také oděný v tmavé robě, slad, oděný, oblečený. Kde muž, také oděný, oblečený, do temné roby, do tmavé roby, seděl za velkým dřevěným psacím stolem.
desk, stůl, psací stůl, nějaký pracovní psací stůl, desk, a piece of furniture with a flat or sloped surface, and typically with drawers, at which one can read, write or do other work. Že kus nábytku s plochým nebo sloped povrchem. Sloped. Flat. Flat je plochý, rovný. Sloped. Sloped. Nějaký slopet, taky si nějaký nahnutý, svažující se slopet. Šikmu. Skloněný mít sklo. Buď je jako ten stůl rovnej, ten psací stůl jako rovný jako v rovině, nebo je trochu nahnutý, třeba nějaký pracovní stůl, nebo nějaký stůl na psaní, na kreslení je třeba trochu, trochu nahnutý, není úplně jako vodorovnej ze zemí, ale trochu nahnutý. Trochu nahnutý nebo nahoru. No. Jo, a typy, nějaký prostě ten kus nábytku, no, prostě stůl, typicky s šuplíky se zásuvkami, u kterého jeden může číst, psát nebo dělat jinou práci, nebo dělat další práci, no, jako jinou další práci. Prostě stůl, nějaký prostě psací stůl, jako pracovní stůl, psací stůl, no. Prostě desk, psací stůl. Nebo prostě stůl, to přeložit jako stůl. Takže konečně on byl zatlačen, zastrčen, strčen. Strčen do malé místnosti, kde fousatý muž, také oděný do tmavé roby, seděl za velkým dřevěným stolem. The man gazed sternly at him. Ten muž se díval si přísně, nebo přísně na něho, sternly, jako ostře, přísně sternly, nebo tvrdě, sternly, přísně, tvrdě, příkře. Ten muž se díval přísně, tvrdě, příkře na něho. Taro felt a little uncomfortable under the gaze, but did not lower his eyes. Taro se cítil trochu nepohodlně pod tím upřeným pohledem, ale nesnížil své oči, ale nesnížil svůj zrak, svoje oči. Takže Tar stál v temné, v tmavé stupní hale. Muž oblečený v tmavé robě, do tmavé roby a držící pochodem mu gestem naznačil, aby ho následoval. Tar ho následoval, tam šel za ním. Nahoru, točícím se, vinoucím se schodištěm, pak dál chodbou, pak dál po chodbě. Konečně, on byl zatlačen, strčen do... On byl zatlačen, strčen, postrčen, strčen, prostě byl zatlačen do malé místnosti. Do malé místnosti, kde fousatý muž, také oděný v tmavé robě, také oděný do tmavé roby, seděl za velkým dřevěným stolem. Psacím stolem asi. Ten muž se díval jako upřený pohled. Gaze. Gaze. Upřený pohled, dívat se upřeně. Upřeně se dívat. Že ten muž se hleděl, se díval na něho přísně. Ten muž se díval na něho přísně. Ten muž se díval tvrdě, přísně na něho. Ten muž se díval přísně, tvrdě, příkře na něho. Ten Tar se cítil trochu nepohodlný. Pod tím upřeným pohledem. Ale nesnížil své oči, ale nesnížil svůj zrak. Nesklopil své oči. Lava.